CZ Podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a všeho okolo, co nás zaujme. Tohle je 16. epizoda, já jsem Martin Šimeček, jako vždycky a nepřekvapivě je tady taky Vojta Mádr A to je všechno. V tomhle díle jsme tady zase jenom my dva, takže si nás užijete naplno. My se podíváme na to, co se nového při, přihodilo za poslední přibližně měsíc, možná tři týdny, uvidíme, a zkusíme si to rozebrat. Takže se i vy dostanete do obrazu o tom, co je nového. Já si upřímně myslím, že takový neoficiální e, téma tohohle vlastně podcastu může být vlastně uvedení nových Windowsů, Fall Creators Update. To je pravda. Už ho máš nainstalovaný? Samozřejmě, už ho mám nainstalovaný. A docela ta instalace proběhla překvapivě v pohodě, i když. E, začal jsem to instalovat vlastně večer, to, co to, co dali, vypustili a do rána jsem to relativně měl nainstalovaný. Parkát by ta aktualizace spadla, nevím z nějakého důvodu, ale ráno už bylo nainstalováno. To zní jako děsivá story, teda mě to trvalo tak, tyjo, tak dvě, tři hodinky. Že to nebylo takhle strašlivě dlouhý. Já jsem to měl asi delší, ale byl problém, že já jsem to musel několikrát stovat, protože ten byl, byl, mi nějak instalátor, takže se mi to stáhlo, pak to dělalo, že to jako ne není stáhnutý, jak se stáhlo po druhý, asi na třetí pokus se to teda dostáhlo a vlastně pak už se to docela rychle nainstalovalo. No a co, jak to, jak to, vidíš, jak to hodnotíš, nový feature, všem si z něčeho novýho, zajímavého? No, tak Jednu věc musím vypíchnout, co opravdu mě potěšila, což je vlastně nová zpráva OneDrive, uh -huh. respektive stará zpráva z Windows 8, 8.1, momentálně ve Windows 10, kde si vlastně můžu nastavit jednoduše, jestli ten file chci mít jenom na, na cloudu, jestli ho chci mít stáhnutý, anebo jestli chci mít vlastně na cloudu i stáhnutý. Tak to je jedna z věcí, která se mi opravdu hodí a byl to jak jeden z důvodů, proč teďka přecházím taky na OneDrive z Dropboxu. No jasně, oni tam přidali i přímo do Exploreru ten, ty overlay, že je vidět, nebo ne overlay, vlastně to tam jako ikonka vedle, že je vidět, kde ten soubor je, jestli je online, nebo je offline, nebo co. A to jsou vlastně nejlepší novinka pro tebe, nebo si si s čím ty? No já jsem se strašně dlouho snažil tam dostat ten slavný nový vzhled, jak to má být krásný a ty efekty, že jo, tak. A zjistil jsem, že proto musím udělat to, že si zapnu průhlednost ve Windows a pak postupně se začnou ty aplikace tak jako převlíkat jedna po druhé, ne všechny najednou samozřejmě, ale už některý už to podporují a mají v sobě ty efekty a světlo a tak dál. Což je tady mimochodem jedna z novinek i pro vývojáře, že ve Windows 10 Fall Creators Update už přichází takzvaný Fluent Design System, který vlastně má za úkol trošku zase to udělat všechno hezčí, plynulejší, proto se to jmenuje Fluent. Pracuje se tam se světlem, s hloubkou, s pohybem, s materiály, takže třeba ve storu, když budete scrollovat, tak uvidíte takový ten parallax efekt na pozadí, kdy se vám to pozadí hejbe trošku jinak než to, než ten předek a na kalkulačce je to hodně vidět, když se jezdí kurzorem po tlačítkách, tak mají na sobě takový, jako takový světelný efekt, celý je to plastičtější. Myslím si, že postupně, jak čím dál víc aplikací bude přecházet na, tuhle, na tenhle nový design systém, tak to bude trošku všechno lepší a vyladěnější. Dneska tam určitě nejsou všechny. Zajímavý je, že stejný systém nebo podobný styl designu už je i na Xboxu, takže nejnovější updaty uh, už taky obsahují tyhle efekty v sobě a cílem asi bude tohle to všechno sjednotit, aby Windows na Xboxu i na počítačích vypadaly stejně podobně. Uh, myslím si osobně, že zatím tam ještě nejsme v tomhle stavu, že pořád jako tam ty rozdíly jsou znát. Mě teda mnohem, mnohem víc mě zaujalo pro vývojáře, zaznamenal si třeba dotnet standard 2.0? A určitě zaznamenal i uh, jsme to řešili teďka s různýma lidma, nicméně vidí tam velké pozitivum, že konečně do ten standard 2.0 jede na Windowsech, negativum, že to jde od Creators Update Vejš. Jasně. Takže vlastně, když chci udělat nějakou starší apku pro staré telefony z Windows 10, tak a chci tam použít dotnet standard 2.0, tak mám vlastně smůlu, což mě nepotěšilo. Jasně, vlastně mluvíme o UVPčku, který má, aby se, aby se dali používat apíčka z Dotnet Standardu, kterých je asi o 20 000 navíc oproti předchozímu Dotnet Standard 1.6, tak je potřeba tam zaškrtnout minimální nebo vybrat tu minimální kompatibilitu s Fall Creators Update, což přesně, jak říkáš, diskvalifikuje i třeba starší Windows fauny. A naštve ještě víc lidí. Uh, nicméně, a ono už byli uživatelů ubývá. <laughs> uh, s tím mi vlastně napadla ta věc, že uh, jsme se ještě v minulých týdnech dozvěděli, že vlastně uh, současné uh, Windows 10 mobile už končí. Uh, Microsoft teďka releasenul aplikace vlastně Microsoft Edge a. Microsoft Launcher pro Android, Microsoft Edge i pro iOS, Android i iOS, takže jde vidět, že postupně se Microsoft přesouvá vlastně z té vlastní mobilní platformy na ty konkurenční. Zrovna v případě těchto dvou aplikací mi přijde hodně zajímavý, že padlo rozhodnutí, že se nebude používat jádro Edge jako prohlížeče, ale že ty jednotlivé implementace nebo ty aplikace, ať už Edge na Androidu nebo Edge na iOSu, využijou to nativní jádro prohlížeče, který je v tom systému, tím pádem se nebudou snažit roubovat ten svůj engine na ten systém, což mně teda osobně přijde jako skvělý nápad, a, ale přijde k tomu jenom tu UI vrstvu a třeba možnost synchronizovat si záložky a, a já nevím, zkoušel si třeba takový to spustit na zařízení Vzdáleně, Jakože začneš na mobilu si prohlížet nějaký prolížet web a pošleš si ho do počítače? Ještě jsem to neskoušel, ale vím, že to tam je a, a nějak jsem zatím nevyužil tu situaci, kdybych to měl využít. Ale je pravda, že já jsem teďka obecně přicházel na Microsoft Edge, vlastně z, z Chromu, takže mám ho teďka i na těch telefonech, takže co je úplně super, jsou třeba ty záložky, že prostě nemusím řešit Safari a další kompatibilitu, ale mám to opravdu takhle mm. hezky v jednom. Já jsem si to zkusil na iPhoneu, nainstalovat tam ten Edge, asi za půl hodiny mi to sešaralo celou baterku, nevím, co to bylo, asi nějaký bug v té aplikaci, ale potom stačí vlastně na počítači ve Windows v tom Fall Creators updateu přibyla nová položka, která se jmenuje Phone, je tam napsáno Link your Android iPhone. A když tam přilinkujete ten telefon, tak potom opravdu stačí na webu, na telefonu kliknout, poslat na počítač a během pár vteřin se to opravdu se spustí na počítači Edge a načte se tam ta stránka. Aplikace Continue on PC pak slouží jako příjemce sdílení, takže když třeba budu mít rozečtený článek v prohlížeči tam sdílet, tak si ho můžu poslat mailem, můžu si ho uložit do Wunderlistu, anebo ho můžu poslat do Continue on PC, ono to najde počítače, které mám spárované, a potom mám možnost buď to otevřít rovnou v Edge, a si to nechat poslat do notifikačního centra a pak to na tom počítači najdu. Ten počítač nemusí ani běžet. Přijde mi to jako push notifikace, vidím dole informaci, hele, tenhle ten odkaz si chtěl přečíst později třeba a, a, najdu to tady. To sdílení není omezené jenom na Microsoft Edge. Ono to potom do budoucna určitě souvisí s tím Microsoft uh, Line, nebo tou možností vidět, co jsem zač, začal na telefonu, tak vidět, a co jsem potom pokračoval na počítači, jako všechny ty stavy, které jsem vyzkoušel během toho dne, což by měl být vlastně v dalším updateu Windowsu. Jo, jasně, taková ta timeline, jako, že je přes celou obrazovku a vidíš tam i dokumenty a takové věci. Přesně tak, timeline. Hmm, hmm. Rozumím. No, a tohle všechno, Víš, díky čemu to funguje, nebo co, co stojí za tím? Já bych tušil, že to bude projekt Rome. Správně. A teď jsem chtěl být trochu chytrý, ale ty jsi mi vzal trošku vítr z plachet. <laughs> Znáš projekt Rome? Pracoval jsi s tím? Ještě jsem to neskoušel, samozřejmě ho lehce znám. Už se dá naimplementovat i třeba v Zamarinu, takže vím, že je projekt Rome pro Zamarin, ale k nám o tom řekni víc, já jsem si to zkoušel v souvislosti s zase, komunikací mezi dvěma tabletama, mezi dvěma počítačema a tak. Je to v podstatě sada a píček, které jsou jednak technologicky vestavěný do systému, do Windows, a pak nad tím je SDK, pomocí kterého je možný posílat si zprávy mezi zařízeníma. Je to takový remote call v podstatě, kdy můžete říct, třeba vzdílená schránka se tímhle způsobem dát implementovat, že prostě moje apka na jednom zařízení na mobilu si něco uloží a pak to pošle sama sobě na jiným zařízení třeba na počítači a pokud jsem na obou přihlášený pomocí stejného účtu, pomocí stejného Microsoft accountu, tak si to předají. Tak mimochodem, jako omezení, na který jsme narazili, když jsme to začali používat někdy před půl rokem na projektu, že bez toho společného účtu to nefunguje. Takže je potřeba mít na obou těch zařízeních přihlášený. No a díky tomu je pak možný právě dělat takové věci, jako že se mi spustí jedna položka, jedna stránka na počítači, kterou jsem si otevřel na mobilu. Co je zajímavé v novink, jako novinka, je, že tahle technologie, přímo jako sekce Project Roam, jako API, je součástí Microsoft Graph. To znamená toho unifikovaného API, který vychází z Office 365, maily, kalendáře a tak dál. Tak už tam postupně se přidávají další věci. Dneska jsem si všimnul třeba, že tam je už i Intune. Tak teď tam je Project Roam. Je možný si třeba vylistovat všechny zařízení, které má uživatel v organizaci, který má zarolovaný k sobě. Je možné mezi těma zařízeními si posílat ty zprávy a dělat různých další strašně zajímavé věci. Proč je to zajímavé je, že to znamená udělat jeden rest call. Prostě získat access token, pokud ho máte, pokud ta aplikace má oprávnění, tak potom může třeba přes jednovolání poslat všem svým slaveům, když to tak řeknu, všem aplikacím, které jsou na tom účtu, nějakou informaci. Dobře, tak to by byla uh, takový softwareový úvod do uh, Folk Creators Update. Nicméně Folk Creators Update nebyl jen o softwaru, ale i o hardwaru. Uh, spojený samozřejmě s tím softwarem, protože Microsoft v rámci Folk Creators Update představil něco, co se jmenuje Mixed Reality a dal tomu nové headsety, které jsou už dostupné i v České republice, jsou teda pod Aceru, je dostupný určitě a pak by měl být dostupný uh, pod HP Samsungu Lenová, včetně těch kontrolerů na ovládání té Mixed Reality. A schválně, Martině, zkoušel jsi z toho třeba některý ty braille? Já jsem je viděl. Byl jsem, měli jsme jeden tak, takový sjezd v Americe asi před měsícem a viděl jsem, že to tam někdo používal a nedostal jsem se k tomu, abych si to vyzkoušel, což mě strašně mrzí. Měli tam ten Acer headset, a dneska jsem zrovna koukal, že na Alze výjde na 12 tisíc, tak velice vážně uvažuju, že si třeba k Vánocům nebo k narozeninám, kterým ještě čekají, udělám radost a něco takového si koupím, protože mě to strašně zajímá, jaký to je. Ty jsi to zkoušel, máš s tím nějakou zkušenost? Já osobně jsem to neskoušel, ale můj šéf si to zakoupil a už si s tím několik týdnů hraje. Nebo vlastně prostě v podstatě od vydání Uh, Full Creators Update už si v tom dělá i aplikat, zkouší už i aplikace v Unity a hrozně se to užívá, hrozně to pochvaluje, že je to další velice povedená technologie, nicméně se modlí, aby to Microsoft jako některé jiné technologie neza nezařízl. A co s tím dělá? Má nějaký scénáře, třeba nějaký konkrétní aplikace, které, já nevím, jsou užitečný? Myslím, že to zkoušel nějaké hry, co nám říkal a nějaké maximálně pro uchycení oken v místnosti. Hmm. Jinak jako zatím se víc nesvěřoval, tak třeba uvidím nějaké zkušenosti do budoucna. Já myslím, že to je dobrá příležitost si ho pozvat a zkusit si tady o tom pokecat v některým dalším díle. Určitě, to souhlasím, to nebude problém. Takže. No a kromě toho, tohle samozřejmě nebyl jediný hardware, kromě toho tak trošku potichu, nebo mně přijde, že potichu, byl uveden a představen Surface Book 2. No, Surface Book 2 ve dvou velikostech, 13 palců jako minulé, 13.3 a 15 palcový, který je novej. Který je samozřejmě, jsou oba velice výkonný, jsou tam nejnovější procesory od Intelu, velice výkonné grafické karty a vlastně celý ten Surface Book je připravený momentálně na, ten, na tu mix reality, aby ten člověk z toho měl opravdu co nejlepší zážitek. Ale co třeba co se týče designu, na první pohled je to úplně stejný. Stejný šasy, nevím, jestli třeba se tam v téhle oblasti něco změnilo, vylepšilo. Jedna vylepšení tam je, je tam nově USB-C konektor, Který to určitě ve předchozí generaci nebyl. A jinak, myslím si, tam byly nějaké vylepšení v rámci displeje, ale nic převratného. Hmm. A, ale i tak to vypadá velmi pěkně. Uvidíme, jestli to budou prodávat v České republice, jestli se to dostane do České republiky. Třeba já osobně o něm velice uvažuji. I když je to trošku větší investice, samozřejmě se tady bavíme o ceně, řekněme, mezi lepšími Lenovi a MacBooky. No tak máš to pak investici na další 10 let, že jo, takhle to v IT a v počítačích chodí. <laughs> Přesně tak. <laughs> Nebo ti to babička by řekla, že to vydrží až do smrti už. Dobrá, tak tím bychom mohli uzavřít sekci Windows 10 Fall Creators Update. A co dál se přihodilo? Co tě zaujalo? No, já bych se dostal ke své oblasti za Marinu. E, tam jsou takové dvě věci. E, myslím, že už v minulém díle v novinkách jsem říkal, že vyšle, vyšla ver, nová verze 2.4.0, která přináší e, m, spoustu optimalizačních věcí, e, nástřel rychlejších e, rendererů a hlavně teda opravení bugů, kde jich bylo opravdu velké množství opraveno. Co znamená nástřel rychlejších rendererů? Vysvětlil bych to tak, že za Mindforms ta, tu spodní vrstvu, to propojení s tím nativním kódem má založení na takzvaných rendererech, který vlastně přepínají se mezi, nebo je to ta vrstva mezi tím zamarinforms objektem a tím nativním objektem. A zamarin se rozhod kvůli optimalizaci udělat něco jménem Fast Renders, který zatím fungují teda pouze pro Android a pouze pro vybrané prvky. Myslím, že je tam label a entry a button. Toto by mělo fungovat daleko rychleji, transparentněji a. Už si to člověk může vyzkoušet, nicméně se vám to nespustí hned při tom, kdy stáhnete verzi, ale musíte zadat uh, jednoduchý parametr do konstruktoru, uh, za Mindformsů je tam nastavitelný flag uh, Fast Renders Experimental, uhum. pak vám to bude fungovat. S tím, že ale to je verze 2.4.0, ale za moment teďka přišel už s další verzí 2.5.0, která teda je teďka momentálně v preview a jsou tam takové tři větší věci. První se jmenuje Layout Compression, je to věc, o který se dlouho volalo a v podstatě opět je to věc pro zlepšení výkonu. Co to dělá? V podstatě, když si napíšem několika vrstvový layout, tak on se to snaží ta komprese, ten layout snížit na co nejmenší části, aby se načítalo co nejméně objektů. Takže to už si můžete vyzkoušet, funguje to opravdu relativně dobře, můžete si zkusit, za k tomu vydal i příklad, a třeba, abyste si to měli představit, že když si defaultně uděláte nějakých 130 rendererů, máte na jedné stránce, tak pokud použijete kompresi, tak se to snížíte na 111 rendererů. A pokud ještě k tomu pustíte ty fast renderery, tak vám máte pouze 70 rendererů. Takže ze 130 na 70 vlastně snížíte počet těch rendererů, což je fajn cílem je to vlastně celý zrychlit. Že čím méně rendererů, tím se to rychleji vykreslí. Přesně tak. Hmm? To je první novinka. Druhá novinka bylo konečně zlepšené Forms Embedding, o čem se taky hodně diskutuje a volá se potom. Forms Embedding je věc, když můžete vlastně do nativního Uh, zamarin nativního iOS nebo Android projektu, přidat zamarin form stránku bez toho, abyste to museli nějak složitě propojovat. Uh, do budoucna by toto mělo fungovat i normálně s klasickými nativními projekty, jako čistě iOS, čistě Android, na Java a na Swiftu, ale uvidíme, jak se to vyvine. Nicméně, už je to teďka v preview, můžete si to vyzkoušet aspoň pro ten uh, nativní Zamarin. A třetí velká věc, že se pokračuje vlastně ve vylepšování macOS pro Xamarin Forms a bylo tam vylepšení nějakého menu a vypínání aplikace, takže pokud máte zájem, můžete si to bez problémů vyzkoušet. A ještě taková drobnost, že Zamarin přešel na VST, VSTS, takže se neděste, když vlastně řekněme tomu nejnižší číslo verze, je tam velký skok mezi tím, to kvůli tomu, že přišli na nový verzovací systém, nic jste nepřišli mezi tím. A je ta 2.5.0, ta je teda k dispozici jako beta, nebo... Na Nugetu jako beta. Jo. Když si preview. Krtnete, preview uh, Nugetu. Bezva. Uh. Já bych teď zmínil jenom věc, která už není úplně až tak svěží a čerstvá, ale ne, nemůžu říct, že je vyčpělá, protože je to něco hodně důležitého, A to je představení SQL Serveru 2017 ve finální verzi, respektive ve verzi Generally Available v obecné dostupnosti. To se stalo na Igniteu na začátku října. A co je hodně podstatný, kromě toho, že samozřejmě tam je několik nových funkcí, je to hodně zaměřené na datové analýzy, na machine learning, AI procesy a podobně, tak je dostupnost nejenom pro Windows, ale taky pro Linux, potažmo pro Docker. Takže dneska, když si teď v tuhle chvíli řeknete, hm, tak bych si rozjel třeba SQL server, abych si tam vyzkoušel nějaký dotaz tak už to neznamená, že si budete muset stahovat instalačku, pak dvě hodiny instalovat, zanese vám to celý systém. V podstatě vám stačí si nainstalovat Docker, pokud ho ještě nemáte, o čemž silně pochybuju, a do něj na něm spustit kontejner, který je postavený na imidži SQL serveru 2017. Během, řekněme, pěti minut Deseti, když se budete hodně topit, tak to máte spuštěný, což mi přijde úplně neskutečný. To je skvělý, já si pamatuju ještě instalaci právě SQL serveru, to vždycky byla porod ještě teda ve starších verzích no. Visual Studia, tak to je opravdu výborná zpráva, tak už se těším, až to bude, to člověk může vyzkoušet. Možná ještě mě k tomu napadá další věc, jak jsem teď docela často udělal a bavil jsem se s lidma, kteří dělají Docker a kontejnery a, a Kubernetes a podobně, tak mě to docela inspirovalo. Začal jsem si s tím taky hrát. A opravdu jako rozjet Docker na Windows je otázka několika kliknutí. Ono si to nainstaluje nějaký hyper Linuxový image, úplně minimalistický. A potom tímhle způsobem si opravdu jenom stahujete a spouštíte image v podobě kontejnerů. Třeba pro mě to taky velmi zajímavý. Já. Taky s kontejnerama zatím nemám zkušenosti moc velké, takže myslím, že to, ale když to tak slyším, tak je to strašně fajn, že se to tím dál tím zintegruje. integruje. Uh -huh. Já bych přišel ještě k jedné věci. Jsou novinky v oblasti DevOpsu, aby jsem se posunul zase z k DevOpsu, tak v rámci Mobile Center... Máme několik novinek, první asi novinka, že konečně si v mobile centra můžete strčit UVP aplikaci, na což určitě spousta z vás čekala a... S tou UVP aplikací taky navýšili support na Android Oreo a iOS 11, takže už můžete svoje aplikace, jak nativní, tak zamarinovský, tak react nativeovský dávat v Android Uve, o, Oreo a iOS 11, což je fajn. Další novinek ohledně Mobile Centra jsou možné exporty do Application Insights, o, o kterém jsme si povídali minule tak tentokrát to můžete všechno mít na jednom místě, si dát Application Insights, což je podle mě spoustu lidí taky fajn. A myslím, že jednu pozvánku bych v rámci Mobile Centra asi dal. Blíží se nám konference Microsoft Connect a věřím, že už by mohli přijít i s finální cenou, kolik Mobile Center bude stát. K tomu bych možná dodal, že Connect 2017 je 15. až 17. listopadu, což, jestli se dobře dívám na kalendář, je středa až pátek. Je to online event, takže bude určitě streamovaný na internetu. Se těšíme. Pojďme v DevOpsu ještě trošku dál. Pokud používáte Visual Studio Team Services, a nejste ještě plně ponoření do Mobile Centra, tak by vám mohla přijít vhod rozšíření pro Visual Studio 2017 pro to IDEčko, které v podstatě vám přinese notifikace z toho VSTSK cloudového až přímo pod nos. Když třeba někdo založí nový bug, který se vás bude týkat, zareferenceje vás tam, vyskočí vám notifikace přímo dole na panelu. Když vám zfejluje build třeba v aplikaci, na které pracujete, zase se vám to ukáže na panelu. No to je dobrá zpráva. Já jsem hodně zvědavý na to, jestli třeba tuto feature neintegrujou přímo do dalšího updateu třeba Visual Studio 2017. Čím bych i nenápadně přišel k tématu Visual Studio nebo k novinkám. Uh -huh. Teď nám vyšla verze 15.4 a máme novou, nové preview 15.5. Uh, Martin, máš nějakou oblíbenou novinku, která se objevila uh, ano. buď v preview nebo v té aktuální verzi? Mám oblíbený fix, který se objevil ve verzi 15.4.0. Mimochodem dneska už je k dispozici 15.4.2, takže fixují i fixy ve fixech. Ale moje, můj oblíbený fix je, že copy-paste způsobovalo zamrznutí Visual Studio s takovým tím pop-upem, kde bylo napsáno Formating Text. Že stačilo, mně se to hodně stávalo, když jsem dal Ctrl X třeba na řádku a z nějakého nepochopitelného důvodu Visual Studio třeba 10 vteřin formátovalo text. Tak to je opraveno a za to jsem strašně rád. To mě dokázalo vytočit do ne neuvěřitelných otáček. Co ty? No, uh... Já určitě musím vyzvihnout konečně release verzi, nebo ne toho furt preview, ale už jsme jaký release verzi za Live Playeru, který vlastně vám pomůže vytvářet za main aplikace, řekněme, v liveu. celý ten nápad podle mě vychází z toho, že velice podobná funkcionalita jde i na React Nativeu, takže teď, teď si zamarin se čím dál tím ji e, Tam si to myslím, že jmenuje hot reloadingu e, v React Nativu, což myslím, že pro spoustu lidí bude fajn. Můžu se zeptat, určitě to budeš vědět. Podporuje to už Portable Class Libraries? Já si myslím, že ještě v současné chvíli nepodporuje, e, nicméně se na tom usilovně pracuje. Teď nechci lhát, jak to je v novém 15. C, ale v 154 ještě nepodporuje. Uh -huh. By nemělo. E, nicméně ta vize e, toho live playeru e, hlavně v 155 je taková, že vy můžete, když si otevřete zaml page a přepínáte mezi nima, tak se vám vždycky na tom telefonu, protože live player jede pouze na reálném zařízení, musíte tam i na aplikaci live playeru. Takže Uh, prostě, pro vás to znamená, že nejen, že to musíte mít na Instagram Visual Studio od od že chcete používat Live Pro, ale to aplikaci, tak můžete v 15.5 se v preview přepínat mezi zámi obrazovkami a hned se vám ta obrazovka objeví na tom telefonu uh -huh. online. Funguje to velice rychle uh, a dokonce uh, ten zame Live se přes něj dá i debugovat, což je jako velice zajímavý. Tím, že to vlastně na reálném zařízení debugovat. Uh -huh. Když se jenom rychle vrátíme k 15.4, než se vrátíme zase k 15.5, kterou si nakousnul, abych jenom dodal z těch dalších inovací a změn, které tam jsou, tak je podpora dotnet standard 2.0 pro Fall Creators Update, podpora Fall Creators Update SDK, tak jak jsme o tom mluvili už v té sekci o Windows, pak třeba to, že dotnet Core verze 2.0 už je defaultně součástí které se jmenují Web Development a .NET Core, takže je to zase spíš jenom jako aktualizace těch SDKček, zvyšují se verze, Visual Studio drží krok. Výborný. Já bych se zase vrátil k té 15.5, kde mám jednu věc, kterou musím vyzdvihnout, kromě toho live playru, uh -huh. a to je taková naprosto nenápadná věc, vylepšení GITu ve Visual studiu. Nevím, jestli používáš ve Visual Studio GIT Explorer, nebo Team Explorer. Občas jo. Já ho používám často, vlastně ho používám furt, protože už nemám žádný externí nástroj, kromě teda příkazové řádky. A jedna věc mě tam strašně vadila v Visual Studiu, že tam chyběl takzvaný pool rebase, že vy můžete vlastně při půlu rovnou udělat i rebase. Já jsem teďka se tam musel dělat ručně, jste si museli otevřít branche, vždycky najít na stáhnout ty nové soubory, na, vždycky najít na. Remote branch, dát rebase on to, tak tentokrát v 15.5. už to PE zapnou defaultně, takže když máte půl, tak vám to rovnou udělá i rebase, což je skvělá věc. A ještě další maličkost, že si můžete uh, nativně napno, uh, zapnout fetch prune, co znamená, že když smažete větev na serveru, uh, remote větev, tak se vám automaticky ve Visual Studio, když si to zapnete, uh, ta větev smaže taky. Teď to, to museli jste teďka dělat momentálně opět před příkazovou řádku nebo nějakým jiným nástrojem, takže to velice oceňuji. Hezky. Pokud si chcete vyzkoušet Visual Studio 2017 v preview verzi, tak věřte, že si ho můžete nainstalovat vedle toho produkčního Visual Studia. Je to jenom další položka v instalátoru, můžete tomu dát i třeba název té instalaci. A takhle můžete provozovat dvě Visual Studia vedle sebe, není s tím žádný problém. Super. A ještě nějaké novinky, Martine? Nějaké spoustu, novinky? spoustu. Azure Functions podporují .NET Core 2.0. S tím se pojí i to, že nástroje pro vývoj, které jsou na počítači, jsou multiplatformní. Takže dneska už si můžete nainstalovat celé ta, celý ten tooling, to SDK, nejenom na Windows, ale i na Mac a Linux a vyvíjet Azure Functions komplet lokálně. Takže spustit tu funkci, debugovat ji, vidět výstupy a všechno u sebe na počítači. Samozřejmě ve chvíli, kdy se napojíte na nějaký externí zdroj, table storage, blob storage nebo cokoliv v Azure nebo nějaký externí trigger tak potřebujete připojení na internet, ale jinak si vystačíte. Můžete to v podstatě programovat v letadle, když to tak řeknu. Minule jsme mluvili o Application Insights s Mirkem. No, novinka, kterou jsem zachytil, je podpora SDK pro Node.js. Ta je hotová, v verzi 1.0, takže se rozšiřuje ta rodinka technologií, z kterých lze Application Insights používat. To je fajn. To je... Určitě dobrá zpráva pro PHPkáře. Ne, těma skriptaře. A pro PHPkáře taky, protože můžou konečně přejít na Node.js. Přesně tak. Víš o nějakých akcích, na které bychom mohli posluchače pozvat? No, já jsem zachytil, že bude Microsoftu DevOps a DevTest seminář DevOps a DevTest v cloudu, který bude 15. listopadu. Já si se tam nebudu přednášet, ale nejspíš se tam půjdu podívat, tak kdyby to někoho zajímalo, tak se může zaregistrovat. Já tam přednášet budu. Já se těším. A ty víš ještě o nějaké akci, Martina? Ch chystá se na 2. listopadu, to, což už je tento čtvrtek a tento pátek, konference Core Start 2.0. Pořádají Tomáš Hercek, Dotnet College, Altairis... A za 4,5 tisíce korun si můžete poslechnout, co je nového kolem nástupce nebo alternativy dotnet frameworku, co obnáší .NET Core 2.0, poslechnout si 12 přednášek a hodně zajímavé a za co samo o sobě stojí o tom, abyste uvažovali navštívit tuhle akci, jsou přednášky zahraničních speakerů Bena Adamse a Meta Volena, kteří jsou velice známí jako přispěvovatelé do .NET Core. No a kdybyste měli zájem, tak v listopadu nás čeká ještě jedna akce, což je velká česká SharePoint konference, hlavně pro lidi, kteří asi využívají SharePoint, e, třeba jako můj kamarád jeden, který je velký fanoušek SharePointu. E, bude to 6. 8. 11. Opět kde jinde než v prostorách Microsoftu, vyskočil v ulici. A jak jsem říkal, je to rozvržené do tří dnů ve třech místnostech. A novinka bude, že zde budou ještě kromě povídání i workshopy, takže si nejen můžete poslechnout, ale i vyzkoušet se nového SharePointu. Takže můžete začít ve středu, konferovat ve čtvrtek a skončíte až někdy v příští čtvrtek, <laughs> když navštívíte všechny tyhle akce. Tak se na vás na těch akcích budeme těšit, děkujeme vám za pozornost, snad vás novinky zaujaly, určitě nám dejte nějaký feedback, třeba na další témata, ať už to bude něco z oblasti rozšířené reality, nebo visual studia novinek, nebo ažru, určitě nám dejte vědět a mějte se. <laughs> Určitě neváhejte využít tu příležitost, když nás potkáte třeba na některý z těchto akcí, tak přijít, můžeme se pobavit o tom, co se vám líbí, co se vám nelíbí. Strašně rád uvidím nějakého skutečného posluchače na vlastní oči. Do té doby se mějte krásně, za dva týdny se opět uslyšíme. Poslouchejte nás na webu, na RSSku, na Apple podcastech, na Google podcastech, prostě kdekoliv budete chtít. Díval jsem se, dáme si najít opravdu na různých místech. Mějte se krásně a naslyšenou. Naslyšenou.